dnešního vlogu. A dnešní vlog bude nejspíš jako přes den nebude vůbec zajímavý, protože já jdu do práce, takže tam asi nic moc, co by vás mohlo zajímat. Ale každopádně večer se chystáme s Lucí na merendu od Albatros Médií, což je taková prostě prezentace nových knih, něco jako tiskovka. A je to na pozvání, je to pro blogery většinou a tak. Takže si myslím, že je to něco, kam se normálně nedostanete a co by mohlo být pro vás zajímavý. Já si jdu uvařit kafe, jdu se po něco udělat, namalovat se, nevím, vyžehlit si košile a tak za chvíli, tak asi za půl hodiny, 40 minut bych potřeba vyrážet. A tak dělám nějakou fotku a jsem strašně ospala, tak doufám, že si nějak proberu. Podívejte na tu nádheru. Tohle nádheru, to je úplně boží. To je fakt boží. Pustit kafe a taky jsem chtěla natáčet nějaký videa ráno a zjistila jsem, že asi to nebudu schopna udělat. A tak, je to blbý ráno, rána jsou hrozný. Chci udělat fotku s knihou, kterou jsem dostala včera od Lucie a je ke dnešnímu vlkače. Je to kniha Zrcadel od rumunského spisovatele. Chiroviči, nevím. Takže tak jdu udělat fotku. Tak, už vypadám jako člověk. Já se omlouvám za ty ranní záběry, ale chtěla jsem vám natočit vlog se vším všude, takové ty autentické, jak se vzbudíte, jak jste ošklivý a ospalý a tak. Takže já už jdu do práce a je to docela příjemný. Já jsem čekala, že bude větší zima, mám jenom koženou bundičku a nemrznu. Jedu do práce a mám asi nic moc nenatočím, protože nepracuju zrovna v prostředí, ve kterém by se dalo úplně natáčet. A pak se uvidí. Těším se na večer. Moc. Už jsem skoro v práci. Mám prosím vás hrozně hezkou roztomilou košili na dnešní merendu. Nevím, jestli to úplně vidět. A už to pracovat. Jsem u Lucie. Tady ta krásná socha. Tady ta krásná slečna. Nevím, kdo je krásnější, jestli socha nebo slečna. Kiki. Oh, ta Kiki je nádherná. Co to je za Kiki? Komiks Kiki z Montparnasu. Francouzská bohéma 20. léta. To je boží. My jdeme tamhle. A už si myslím, že jsme tady potkali pár lidí, kteří asi tam taky mířejí. Tak já schovám kameru a budu se tvářit, že tam nepatřím. Já budu dělat, že jsem servírka. Já si dám. No. Myslím, že tam budou karty, což je doufám. Já mám hotovost, to je dobrý. Totiž s Lucí máme věčný problém, že nemáme hotovost. Jinak máme spousty peněz. Máme hromady peněz, ale nemáme hotovost. A ty peníze máme doma v pytlí. Pod matračkou. Tam děti. Řekni něco pozitivního. Po každé zimě přijde jar. Na zdraví. Já vás tady všichni moc vítám. Jsem moc ráda, že jste dorazili v takhle hojném počtu. Vítám vás na první historický merendě blogerský Albatros Media. My podobné akce děláme pro novináře, ale to jsou takový trošku jiný a formální, tak doufám, že se dnešní podvečer užijeme trošku víc. Já jsem Wendy. Mnozí z nás, z vás mě asi znají, buď jako Veroniku, pokud mě znáte po mailu, anebo jako Wendy, když se mnou komunikujete po Facebooku. A
a vás to tolik zajímá, ale myslím si, že i v té non-fiction produkci se najdou hodně zajímavé tituly. Samozřejmě jsme strašně rádi, že u nás vychází třeba Láďa Zebura, hodně nás překvapila třeba i Fuchařka, což je Flín, která vyšla loni na podzim a je strašně hezká, strašně úspěšná. A jsme taky rádi, že se nám daří až tak, že letos máme dvě nominace na Cenu Magnézia Litera. Ta non-fiction sekce, jedna je za publicistickou knížku Putinovy agenti a ta druhá za monografii z počátku tvorby Ludvíka Buriana, fyzická knížka. Tohle je tím obrazovým doprovodem, bude určitě krásná knížka, takže zase vřele doporučuji vaší pozornosti. A ta druhá, ta tady na té polečce trošku zaniká, ale myslím si, že určitě bude hodně zajímavá, je knížka Justinka Asistenční jednorožec. Že tady ta nahoře u vašeho pohledu vpravo. Tak to chci. Už ten název je takový, myslím, docela zajímavý. Se stačí jednorožec, to je docela hezký. A tahle knížka vypráví, asi nemá cenu vám nějak úplně vykládat o tom, co vydáváme v téhle oblasti a co vydávat budeme. Ale přece jen bych vás teda na dvě knížky ráda upozornila. To první z nich je Bez srdce od Marisy Mayerové, což je autorka měsíčních chronik, přispívaná účast zahraničního autorka, respektive autorky. To jsme se dozvěděli dneska ráno, takže je to opravdu žhala, novinka. A účast na hlídku přislíbila právě autorka, o které jsem tady mluvila před chviličkou, Joel Charbonneau, autorka univerzity výročních a který knižky značí hlídku. Takže ta účast přislíbila, doufujeme, že teda vyrazí, a proběhne. A samozřejmě probíhají vyjednávání s dalšími autory. Určitě čtete i tuhle, začneme oblíbeným žánrem detektivky, krimi, thrillery. Tam, jak vidíte, opět ta produkce je hodně pestrá a čeká nás spoustu novinek. Takže já to vezmu zkrátka, aby jsme tady nebyli do noci. Tou poslední takovou jako žhavou novinkou je skurvený příběh Bernarda Miniera. Pravděpodobně ho znáte jako autora trilogie Mráz, Kruh a Tma. Knížky, které by podle mě neměli vzniknout vaší pozornosti, tak začnu stejným Bradfordem, lotkářem, který vyjde v pestré řadě nakladatelský Plus, což je taková řada, která přináší světovou prózu. Pokud jde o ty novinky, v té řadě scénářů, tentokrát je to scénář, který napsala sama J.K. Rowlingová. Myslím, že v tuhle chvíli nemá smysl se o něm nějak podrobně zmiňovat, protože všichni jste buď viděli film, nebo jste četli originál, nebo už jste třeba byli i v knihkupectví. Proto naše vydání, které je na půl zhruba od minulého čtvrtka nebo od středy. A využiju té příležitosti, že jsme teď tady a pozvu se k sobě překladatelku. Zrovna u těch zvířat to byla mnohem komplikovanější práce, než je to normálně. Vlastně normálně, jak by ta práce začne tak měsíc před tím, než má být ten scénář jako odevzdaný finální verze. Ale tady už jsem vlastně musela začít do nich v květnu, kdy jsem vlastně musela za úkol zpracovat glosář filmových termínů, kde byly prostě termíny úplně od A do Z, všechny ze všech dílů Harryho Pottera, všechny třeba jména těch zvířat, prostě všechny jména míst a tak. A pak tam byly ještě všechny ty jako místa, všechny ty jména těch nových míst a nových postav a všeho tohohle. Já jsem musela jakoby přeložit do češtiny, aniž bych viděla ten text nebo ten film, nebo prostě ten scénář a tak. Oh,
doma. A bylo to docela dost zajímavá akce, si myslím. A bylo to takový jakoby něco jako tiskovka, jako představení nějakých novinek, knih. Doufám, že ty prostřihy, co vám dám, který jsem tam stihla natočit, nějaká soutěž, co jsme hráli, kterou jsme nevyhráli, a nějaké jakoby knihy, co oni představují za Albatros Media celkově a tak, tak doufám, že se vám to líbilo. Já tady mám balíček, který jsme dostali, tak ho tady ještě s vámi společně rozbalím, ať víte, co jsme jakoby tam dostali, mě se klepá ruka. A půjdu se stříhat tohle video a tak najíst se nějak, a tak jsem docela dost unavená a taková jako i vyštěvená svým způsobem. A tak, ale bylo to moc milý a jsem ráda, že jsem tam byla, nebo že Albatros Media mi nějakým způsobem pozvali. Tak já tu vždycky mám na křivo tu kameru a jdeme na balíček. Zkusíme to jednou rukou a doufám, že v tom světle to vidíte. Je tady spousta zbytečného papíru, bych řekla, protože to je až škoda, že tady nějaký papír jakoby je. Je tady hrníček od Albatros Media, takovejhle s jejich hashtagama. Tak. Nebo jakoby se všema asi knižníma hashtagama, co podle mě jakoby tady máte. Je tady pozvání na Humbug takovým svým způsobem, protože asi Pickwick předpokládám byl sponzorem, nebo myslím, že určitě byl minulý Humbug. Pak je tu svíčka. A my svíčky rádi. Taková, no, docela dost aromatická. Pak hrníček. Co je tady dál? Tady budu hrabošit. Je tady spousta papíru. Je tady nějaká ohlednice, že bych někomu napsala dopis. Pak je tady kniha, kterou si myslím, že není úplně mým šálkem kávy. Je to Divoká píseň a je to Young Adultovka, což vy víte, že já Young Adultovky moc jako kdyby nemusím. Je tady ještě něco. Mám pocit, jo, tady propiska. Jo, je tady propiska. A kovádle, Albatros Media. A to se myslím, že je asi celé, jo, je to celý a takovýhle balíček, docela příjemný, hlavně ten hrníček, já miluji hrníčky, takže můžu si tady taky z druhé strany něco nakreslit třeba. Já vám děkuji, že jste u tady toho vlogu byli se mnou, že se vám snad líbil, byl hrozně krátkej a to je z toho důvodu, že prostě jsem byla 8 hodin v práci nebo 9 hodin v práci a asi jakoby nic zajímavého a ze svého pracovního prostředí asi opravdu natáčet nebudu a ono není ani moc co, když sedíte u počítače, takže tak. Tak se uvidíme velmi brzy u dalšího videa. Chci zkusit jednu věc a jdu právě naštelovat teďka světlo a zkusit si to. A nevím, jestli se vám to bude líbit a nevím, jestli to chci natáčet dál, ale třeba jo, uvidíme. Takže tak vám přeji dobrou noc.